Přijel jsem promluvit si s Andromedou. Tohle je bitevní pole. A tady velím já. Chci mluvit s královnou. Zřejmě si ztratil své vlastní bitvy. A já mám... Jo, máš. Nezdržím tě. Už je to doba. Mám syna. Já vím, ráda bych ho poznala. A moje žena je... Vím. No, uvidím. Má královno. Kvůli morálce mužstva bychom měli náš spor vyřešit před západem slunce. Řekla jsem jasně, že budeme s chimérami dál bojovat. Dnes jsme za smrt 4 chimér zaplatili 300 našich mužů. Urazili jsme bohy. Musíme se modlit. Třeba i k Aresovi? Jako vojáci jsme ho uctívali. A kdybych řekl, že Ares je náš nepřítel? Pokusil bych se s ním udobřit.